Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Odhadněte a doplňte, která čísla jsou na ose vyznačena. Vybírat můžete pouze z nápovědy. Tak zde vidím číselnou osu, nejmenší číslo 0 je dole a největší milion nahoře a já budu z nápovědy zařazovat čísla. Číslo 572 600, takže 500, 550 tisíc, to patří sem. 110 500, tak to bude někde dole, stejně tak jako 270 tisíc. Jedna, 340 tisíc tady také nemám, ale 999 999, to je těsně před jedním milionem. 399 tisíc, tak pozor, to už tady kousek je. To je tady těsně před 400 tisíci, a já bych mohl zařadit i toto číslo, protože to je 10 tisíc před 350 tisíci, a klidně mohu zařadit i tady. 270 tisíc, to je mezi. 1, to je mezi 250 tisíci a 300 tisíci. Tak, jedeme dál. 470 tisíc sem, mezi 450 tisíc a 500 tisíc, 640, to je před 650 tisíci, 180 tisíc 263, tak to si ještě takhle popojedu dolů a patří sem, 795 500, tak to bude tady těsně před 800 000. A pozor, 850 000, tak to tady máme přímo na číselné ose označeno. Tak, tady 910 000, to dáme tady. Tady mám všechno, takže tady hledám ještě něco, co je těsně nad 700 000, a to je 700 001. No a teďka se podívám dolů, poslední dvě čísla. 100 tisíc, nebo 110 500 takhle a 40 000. Bezva. Tak jsem je zařadil, ta čísla a teďka kontroluji. Mhm, bezvadný. Tak. Fajn, myslím si, že se mě to povedlo bez chyby a já si teďka dovoluji navrhnout, co kdybyste si to zkusili ještě třeba přes folii, pokud máte učebnici Matýskova matematika a dokázali to úplně sami.